Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám zpět u mého let's play kariéry manažera ve FIFA 22. Molda United Championship a máme za sebou už 12 utkání v této druhé nejvyšší anglické soutěži a daří se nám, myslím, velice, velice dobře. Občas nějaké to zaškobrtnutí, občas neúplně dobrý výkon, ale celkově je to, myslím, solidní a pozitivní a uvidíme, jak to půjde dále. Máme před sebou takový zápas, kde bychom mohli vrátit Sheffieldu i z úroky vyřazení z poháru. Setkali jsme se s nimi nedávno v poháru a blíží se i utkání ligové. Také nás čeká několik soubojů s týmy ze špice, takže bude to teď celkem náročné období. Uvidíme, jak si s tím poradíme. Já vás tady všechny ještě jednou vítám. Předem díky za pozornost, no a tradičně vy víte co. Pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, moc mi tím pomůžete, díky každému. No a nebudu zdržovat dále, pojďme do akce. Nejprve tady docela příjemný pohled na tabulku střelců ligy, protože jak v úvodu sezóny jsme tam nikoho moc neměli, tak teďka už se nám do čela dostávají dva borci dokonce, a to jak Silva, tak Prot 7 vstřelených gólů. Prot k tomu potřeboval méně zápasu, ale na čele je Odauda s Carvalhem, ti mají o gól více. Takže je paráda, že se nám gólově takto konzistentně prosazuje nejenom jeden hráč, ale dva dokonce, takže uvidíme. No a asistence Silva dokonce i s asistencema na tom velice dobře a Brown o asistenci méně o pár příček níže. Čistá konta v úvodu sezóny asi nehraje úplně velkou roli. No a máme tady konečně zprávy scoutů, tentokrát myslím poslední zprávy z České republiky a Slovenska, a Roman Hrubý hnedka na start vypadá slušně, jak overall počáteční, to nám cena může, cena nám to zpřesnila a moc ten počáteční overall dobrý nebude, přesto to ale není špatné, takže uvidíme a podepíšeme s ním. Mirek Svoboda, tam už to vypadá hůře, stejně tak Konrad Hrubý se k nám nepřipojí a Adam Kyselý. Měli jsme nějakého kyseláče, někde jsme měli kyselku v některém z předchozích let's playů, dejte mi vědět do komentu, kde to bylo, v jakém let's play někde byl tento kyselý, ale nic moc. No a co Slovensko, tak dva borci, Václav Řezník, potenciál by mohl být slušný, ale ten úvodní overall je masakr, 30 a 40 jenom, to je bída, to nevytrénujete, ani kdybyste chtěli, ani kdybyste ho poslali na hostování, zabere to 100 let. No a Tibor Kratochvíl, potenciál velice nízký, když ten počáteční overall má lehce lepší, no tak bída. Ale paráda, zvedlo se nám hodnocení na 98, asi možná něco, tam bylo něco jako podepište do juniorky obránce nebo něco takového, jeden z těch cílů. Takže jsme téměř na maximální úrovni. My se pojďme ještě podívat do té juniorky, jak to tam tady vypadá. A nového máme akorát Romana Hrubého, a to je levý nebo pravý obránce. Tradičně takový nějaký ten mladík, opravdu v ničem extra nevyčnívá. Rychlost sprintu je slušná, což je dobré pro krajního obránce, 15 let. Takže má na čem pracovat. Počáteční overall není špatný a potenciál by také nemusel být zlý, takže dobrý asi. No a konečně budeme moci využít služeb nového top scouta Ronnieho Stevensona, takže Ivan Metcalf si dá teďka pauzičku a vyšleme do akce Hennessyho a Stevensona. No a psali jste mi, abych poslal scouty jednak tedy do Německa, takže pošleme scouty do Německa. 3 měsíce, naprostá klasika. Ronnie Stevenson, tedy jeho první prácička. No a Hennessy, pojďme vybudovat skautovací síť i s ním v čele. No a tam jste psali, ať ho pošlu do Afriky a konkrétně do Egypta. Takže uvidíme, jestli se tam zjeví nějaký megatalent. Doufejme, že ano. Hennessy, 3 měsíce, jdeme na to. Tady pohled na tabulku, 12 kol za námi, Brentford na čele zatím neohroženě, víceméně. My jsme druzí a Brighton, náš nejbližší soupeř, obodík pod námi. No a Sheffield, 7. příčka, ti nás právě vyřadili z poháru a i proti ním budeme velice brzy hrát. No a zde vidíte zbytek týmu, zbytek tabulky, Plymouth, Bristol a Birmingham. Bída.
No a máme tady dohodu o tom krátkodobém hostování v Interu Miami Boleslav Mašek. Jakmile začne přestupové okno, přejde tedy k ním a doufujeme, že tam bude pravidelně nastupovat. Paráda, paráda. Jde se na to. Brighton versus Molda United. Budeme mít zataženo, pršet by ale nemělo. Z sestavy vidíte, u nás tedy Silva, Simon, Prott, Brown, Poich, Holec, Trnad, Collins, Debrecký, Hurst a Hishida, všichni připravení do akce. Co jiného než pětičlenná obrana proti nám? Vletíme na ně, Tarik Lamptey na pravé straně, budeme si na ně muset dávat velký pozor, nebezpečný borec. A Sima na hrotu s Kalajdžičem, tak uvidíme, uvidíme, dámy a pánové, jdeme na to. Pořádně zataženo teda. Chtělo by to asi rozsvítit. To umělé osvětlení, které zdá se zapnuté je, jak vidím, pod střechou, ale moc teda nefunguje. Ale třeba potřebuje trošku času, než se rozžaví. A budeme to mít za chvíli lepší. Tak uvidíme. Kdo z koho? Vidím, že rozhodčí mají žluté dresy. Hnedka si můžu oddechnout, když máme tu černou sadu. Nejlepší defenzivní tým Brighton v lize, tak to je zajímavé. To nevidím moc rád. Asi tušíme, jakým způsobem budou hrát, ale aby nás nepřekvapili, tady trošku výškový rozdíl půlmetrový. Jdeme na to, tak to není žlutá, no, to je taková ta zeleno-žlutá. Hishira v brance pro tento zápas, Ricky Puig čapnul kapitánskou pásku pro tento zápas. No a sestavy jsme viděli, tak na to můžeme rovnou vletnout. Umíče tedy první domácí MX Stadium a pojďme na ně vletět. Mvepu umíče, dostal hnedka naloženo a obrovská chyba, tady to sjelo tomu borci z nohy. Tak doufejme, že my ho nebudeme následovat, Collins, Holec a Fabio Silva. Tady už Ed Hurst, který se nám už tak nějak úplně definitivně asi přetransformoval na spíše pravého obránce. Strnat. Puig. No, pronikáme, teďka se tam objeví prostor pro Pepise a ten pálí. A šerpen. Pouze vyrazil, ale nakonec se zmátořila. Teď Kalajdžič tam povalil Collinse k zemi. A je z toho 2-1, tam musí strnat. A skvěle Hishida. Sima mohl okamžitě poslat Brighton do vedení. Ta rychlost byla děsivá, protože Strnad nebo kdo to byl, tam měl celkem náskok a říkal jsem si, OK, to je v pohodě. Ale tohle málem nebylo v pohodě. Stejně tak ta situace předchozí, kdy jsem si říkal, že to je v pohodě a Sima to pořádně nažavil, ty své nohy. No a tady další velká šance Brightonu. Tak 9 minutek za námi a utkání zdá se, že bude dost akční, ale tohle už je Hishidovo. Zkusí to tam potáhnout, nikdo se mu na křídle nenabídne, tak až teď Ed, dobrý, dopadlo to dobře. Stále Ed Hurst, který proniká po křídle, podá to pod sebe, tohle, chtěl jsem říct, bylo na hranici offsideu, ale nakonec je to stejně jedno, ale Fabio Silva velice dobře. Ještě napadal a bojoval, nic z toho nakonec nebude. McAllister. No. Pozor na ty jejich průniky, nebudou teda hrát určitě defenzivně, jak jsem si myslel. Teď pozor, přijde přihrávka, přijde střela. Přijde střela a přijde zákrok Hishidy. Tak domácí fanoušci teď ožívají. Brighton se vrhá do útoku. Jedna akce střídá druhou. A dobrý, tohle bude míč pro nás. No, dobře, tak to jsem viděl jinak, ale nevadí, tak to šlo asi od našeho borce a tady teďka Prott, který by mohl vyrazit do nějakého protiútoku, má tam také Simona, který tam zabíhá středem a musí tam dostat míč. A Simon, i přestože je mega rychlík, tak nedokázal přeběhnout toho obránce a Fabio Silva tady ale velice dobře. A bohužel mu utekl ten míč
tu nejméně vhodnou chvíli, už jsem si ho připravoval na střelu. Brown pod sebe myslel dobře, ale dobře bloknuto. A tady opět šance na protiútok soupeře. Ten sklus jsem doufal, že bude trošku delší. Pět dobrý míč směrem za naši obranu a tady ale Collins. Zapracoval výtečně, to je hodně akční utkání. A holec musí na křídlo, kde má Hursta, projde to. Brown vrátí mu to zpět do běhu. A z první centr tam je Fabio, ale ještě také obrana. Tak tohle je zatím krásné utkání. Pojďme, Ricky, val to tam. Rohový kop, dobrý, je to naše. Brown na blížší tyč. Tak tohle se nevyvedlo. A nevyvedlo se tradičně také hod míče od golmana. Ježíš. Co to bylo? Simon udělal otočku a předkopl si z místa ten míč tak brutálně daleko a tak rychle, že neměl šanci sám zareagovat. A proč zkusí střelu z dálky? No. Nepovedla se. No a čas utíká. Na to, kolik jsme měli šancí na obou stranách, tak zatím tedy stále 0-0. Brighton ukazuje, že má velice dobrou defenzivu a tohle byla nádherná přihrávka. Úplně mě vyšplouchla. Čekal jsem, že půjde opačným směrem. Jakoby z opačné strany kolem toho obránce. A tady Strnad musí vyrazit kupředu, ale Lamptey je taky veliký rychlík. Dobře napadáme, ale nic z toho nebude. Pozor na Lamptyho, který dostane určitě míč zpátky. Musíme ho pokryt. Dobře vyřešeno. Strnad tam zblokoval tu dráhu. Sima už tam číhá. Ty vole, málem se tam natáhl. Nakonec z toho nic nebude. Jen míč pro Hishidu. Tak. Jako směju se, protože zatím parádní utkání. Chtěl jsem říct dobře Simon, ale nakonec to nevyřešili úplně ideálně s Pujžem. Tohle také bylo trošku slabší od našich borců a tady Silva ještě drží ten míč. Moses tentokrát zvládl tu situaci a bohužel jenom takové žabičky od Silvy i Pepise. A tady už to rozhodčí utne. Moc se nastavovat asi nebude. A jakmile se dostanou k půlce, no, tak. Dobrý. Naštěstí ta přihrávka nebyla přesná. Že bychom to ještě stihli, pojďme rychle. Co nejdál od brány. Škoda. Ed se tam snažil procpat ten míč. Rozhodčí si řekl, že nás asi nechá. Ale míč se dostal za čáru. Poločas nám končí. Akční první poločas. Šance na obou stranách, ale 0-0. Fabio Silva. Druhý poločas odstartoval. Moses Simon. Zkusí sám, ale nemá úplně kam. Takže Ricky přenáší na střed. Tam bude prot, ale k němu se míč nedostane. Vepu si to tam dobře pohlídal. Tady série slušných přihrávek a Alzat vyráží vpřed. Chtěl jsem říct, že přihrál špatně, ale my jsme... Oh. Tak kde první poločas skončil, tam také začíná. Jedna šance střídá druhou. To byl Sima, který se dostal do zakončení. Alex tam dobře blokoval a nakonec ale přesto k zakončení došlo. Tady ale ztráta míče. Oh shit. Dobře, Alex. Máme míč my, takže není to penalta, je to dobrý. Alex do toho vletěl a rozhodčí ještě navíc posoudil tu situaci jako útočný faul a tady chyba v našem podání a teďka protiútok. Collins zastavil jednoho, zastavil druhého, ačkoliv nedovoleně a je tady výhoda. McAllister, nádherná akce. Končí gólem, Brighton vede. Tak do toho druhého poločasu na nás letěli ještě mnohem silněji, ještě mnohem více. A ta zarputilost se jim vyplatila. Diváci slaví a
Tohle byla ta finální krásná přihrávka a potom už bezproblémové zakončení Kalajdžiče. Krásně to obtočil kolem Hishiry. No, Saša Kalajdžič a jeho gól v 55. minutě by mohl být tím klíčovým, protože tohle, ačkoliv akční utkání, nevypadalo to, že by mělo padat moc gólů. A my jsme zatím tahali za kratší konec, tady opět úplně výtečným vepu. Série přihrávek, která teďka uvolní Prota, ten musí zkusit vystřelit. No a málem to prošlo pod čerpenem do brány po zemi. To nebylo vůbec špatné. Škoda. Bohužel tam ani ale nebyla teč a bude se střídat. Ale zad jde dolů. Tohle bude rozehrávka. Nakrátko. Ano. Ale v pořádku, bezproblémově. Mvepu. Sima. A perfektní práci předvádí Brighton v tom druhém poločase. Tady úplně volný Lamptey, který ale nespěchá moc. No, to je asi hráč zápasu a tady neskutečná přihrávka, druhý gol. Tak ten první gol je totálně nabudil ještě více. A tady už se na to bude reagovat jenom velice, velice špatně. Málo času, potřebujeme dát hromadu gólů. Opět úplně výtečná práce Lamptyho, ale tohle byla ta luxusní přihrávka. Byli tam bohužel dva borci, myslel jsem, že to půjde na toho bližšího, ale prošlo to až na toho vzdálenějšího, který už jsme ho nezvládli nějak pokrýt. To je špatné, měli bychom střídat také. Tak je to tady, dámy a pánové, měníme formaci. Vrhneme tam dva útočníky a zároveň jsme také střídali. Lehce jsme to přeskupili, French a Silva budou na hrotu a ta křeč je znát, neustálý tlak, který teďka budeme vyvíjet, jak vidíte, okamžitě je ten pressing znát, ale hráči Brightonu se s tím zatím vypořádávají naprosto skvěle a v pohodě. Teď opět Lamptey tady bude kouzlit a Collins se dotkl toho míče, ale to je tak vše. A tady opět dobrá série přihrávek a málem třetí gol, tak Brighton opravdu perfektně. Collins v problémech, jak vidíte, tady teďka bude trošku těžké dostat ten míč kupředu. Všichni naši hráči pokrytí nemají příliš času nějak držet ten míč. Prot a ukazuje si tam Ricky Puig, který se tam dostává za obranu a naprosto luxusní výběh golmana, který přečetl celou tu situaci. Ještě Pepis tam dobře bojuje, byla tam kolize a není kam prudký pas na Browna, který neprojde. Ještě Adama, který vyráží kupředu. Stále Adama pošle tam míč do vápna. Máme tam několik borců, ale bohužel v offsideovém postavení jsme až příliš teďka hr na to útočení a to byl jasný mega offside Browna. Hnedka to nezvládl. A tady bohužel Sima. A uteklo mu to, dobrý. Potřebujeme rychle dát aspoň jeden gól, pokud máme mít šanci. Pozdě zase, ty vole, než to přihrál, potom co jsem to... Tak on to rozhodčí neposoudil jako offside, když to byl podle mě jasný offside. Já jsem mačkal tu přihrávku a ten hráč přihrál až tak o 2-3 sekundy později, když už Silva byl za hráčem. Ale možná to tam nějak natěsno vyšlo, ale bohužel gól z toho není. A něco se nám tady děje. A je tady další střídání. Baluta za Mvepu. A tady velká šance málem pro nás. Dobrý ještě pressing, ale ta bojovnost nám prostě nestačí. Ta bojovnost nám prostě nestačí. Dneska je Brighton nad naše síly, ať děláme, co děláme. Dobře, ještě pojďme. Proč se nedá přepnout na Prota, nevadí, Adama mu to tam nakonec přece jenom pošle. Stále Prot není úplně v ideálním postavení, Puig.
Už byl, ale bohužel okamžitě se tam k němu postavilo 10 hráčů a šance na střelu byla pryč. Ještě faul nějaký tam byl z naší strany a výhoda pro soupeře. Musíme je nechat hrát, ať tam netancujou, ať raději odcentrujou do 16 a budeme doufat, že to nebude gol. Protože jinak by to bylo nekonečné, ty jejich hrátky s míčem a takhle vidíte. Ke gólu nedošlo a my můžeme pokračovat, ještě budou takticky střídat znovu. Což mě teď úplně nezajímá, Connolly nahradil si mu Holec. Už není příliš mnoho času, musíme trošku riskovat. Proč si tam zase nikdo nezbíhá Adamovi, aby mu to mohl přihrát do běhu, takhle tam prostě neměl absolutně co udělat a ti si ho pokryjou. Nikdo se mu opět neukáže, všichni ve vápně a teď možná ještě Prot zkusí vystřelit, ale slabou linka, Žabička neměla šanci na úspěch, dobrý hlavičkový souboj, ještě Brown, ještě Prot. Silva si udělá dva kroky, musí teďka zkusit vypálit, další bomba, další skvělý zákrok Šerpena, který pochytal snad 3-4 naše velké šance. Žádná z nich v síti nekončí, ale končí už zápas, jsme v nastaveném čase. Další golovka, opět neproměněná, Fabio Silva minul bránu, tohle byla tutovka. Ti obránci mu tam dali dost prostoru, měl tam čas. A tohle se musí proměňovat, takovéto gólové šance. Ještě Alex zabojuje, ještě možná dostaneme jednou ten míč někam kupředu. Tady pozor na ten zákrok. Kluci to nějak dokázali udržet. Šarpen je nepřekonatelný, můžete dělat co chcete. Ještě výtečně Čukvu. Stihne tam aspoň jednou poslat ten míč do 16 a rohový kop. Ačkoliv je zbytečný, už se přetahuje. 2 minuty navíc. A i kdybychom dali gol, bude to málo. Ten ale však nedáme a prohráváme. Brighton dokázal, že má nejlepší defenzívu v lize. Rozcekal nás 2-0. Ačkoliv jsme měli také dost šancí, tak vyhrál zaslouženě lepší tým. A my umožňujeme Brentfordu na čele navýšit náskok o 5. Střelecky to bylo vyrovnané. Převahu jsme měli držení míče mnohem vyšší, což se mi ani nezdálo. Možná, že ten druhý poločas trošku pomohl. Každopádně 2-0 a co se výkonu týče, tam to bude asi vypadat hodně špatně. Samé červené 5 a 6. No a tady zbytek zápasu a Brentford remizoval. Tak dobrý, tak aspoň něco. Neutečou příliš. No a co pak? Novináři na nás vymyslí těžký zápas, co podle vás rozhodlo? Nejsem si jistý. Respektive jsem, ale takové odpovědi tam nemáme. Takže řeknu, že si nejsem jistý. Nepodařilo se vám skórovat, těsně jste prohráli, no nebylo to úplně těsně, byli prostě lepší. Musíme se připravit lépe na další zápas, protože nás čekají další těžké zápasy. Šarpen byl nejlepší hráč soupeře. Heroický výkon, ano, pochytal tam toho dost, určitě tam pár gólovek bylo, no, pochválíme ho, je to pravda, zahrál skvěle, bohužel pro nás. A pro tabulku to znamená, že jsme na 3. pozici a právě Brighton se dostal přes nás v přímém souboji, 5 bodů za Brentfordem, my ztrácíme o 2 body více, no a za námi už nám číhají v patách Nottingham Forest, West Brom a Sheffield, ten tam ztrácí trošku více, tam je celkem zajímavá velká díra mezi 5. a 6. místem, to je zajímavé, tak to brzo z kraje sezóny takovýto rozdíl, ale jinak je to tam potom na druhou stranu velice, velice vyrovnané. No a je čas na další porci vašich tipů, přišla jich další obrovská hromada, budu muset asi je hodně jakoby výrazněji vybírat a prostě nedávat tam všechny, ačkoliv jsem vám vděčný a nechci, abyste si mysleli, že na vás nějak kašlu, tak budu opravdu to muset nějak skrounout, protože jich začíná přibývat čím dál tím více, ale přesto, jak jsem zmiňoval, vám samozřejmě moc děkuji. První z dnešních tipů je Amad Diallo, pravý záložník Manchester United, mladý talent, velice rychlý, mrštný, a pobřeží slonoviny finančně 11 až 16 mega, to se dá.
No a finančně trošku náročnější hráč, navíc ho ani PSV nechce prodat, ale to jsou jenom takové hrátky. Samozřejmě, že ho chtějí prodat, ale chcou na něm vydělat obrovské peníze. Noni Madueke, pravý záložník, hrotový útočník, Angličan a jak vidíte, neuvěřitelná rychlost, skvělý sprint, mršnost, dobré reakce, perfektní kontrola míče a dribbling, velice, velice dobrý, rychlý, technický hráč, ale finančně to bude masakr. No a v útoku pokračujeme. Amine Harit, levá strana nebo střední ofenzivní záložník, 20 až 30 mega cca, pětihvězdičkové finty a triky, rychlost nemá tak zásadní jako předchozí hráči, ale velice stabilní, mrštný, perfektní dribbling a práce s míčem, velice dobré také přihrávky, tvůrce hry a je nadaný údajně, mohl by mít talent 26-letý Maročan Amine Harit. No a tady cenově mnohem dostupnější borec Folarin Balogun, 22 let, Arsenal, Anglie, hroťák 70, jeho aktuální overall, ale potenciál jít nahoru určitě má, rychlost má slušnou, reakce také relativně solidní, zakončování není špatné, 73, pokud by se mohl vypracovávat výše, tak za tu cenu určitě dobrá posila pro některé týmy. No a nyní Youssouf Demir, tentokrát pravá strana nebo střední ofenzivní záložník, v cenově je to opět trošku vyšší, 20 až 40 mega. A tady vidíme jeho přednosti, taktéž rychlost, mršnost 90, dokonce stabilita 89, to vše je dost jako důležité pro práci s tím hráčem a ovládání toho hráče, navíc o kontrola míče 88, takže také on, velice solidní borec Youssouf Demir. No a dnešní porci typu uzavřeme v Bundeslize, konkrétně v Bčku Borussia Dortmund, Richmond tačí taky 1 až 2 miliony, nízká cena, relativně nízký overall na to, že má 24 let, ale možná, že může růst i nahoru. Solidní rychlost, solidní stabilita, dobrý dribbling, zakončování také celkem OK, čili takový jakoby, pokud jste na tom špatně finančně, tak myslím, že velice dobrý hráč za velice, velice nízkou cenu. Takže Richmond tačí a já vám všem děkuji za tipy. Díky, díky, díky. No a pozor, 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 Brentford je pod tlakem, měli tam předehrávku a remizovali, opět tedy ztrácejí body, s Huddersfieldem 1-1, Brighton ale vyhrál, takže je dotáhli na rozdíl 3 bodů a my se potřebujeme docvaknout, čeká nás Sheffield United. A tady už naše sestava, tentokrát dáme tu ofenzivnější formaci s dvěma hroťáky, Chládek a Kolda Arena, tedy uvidí tyto borce. V základní sestavě Fontas, Martinez, Chukwu, Chaplin, Simon, Mari Valor, hodně ofenzivní i nejenom ta formace, ale i ta sestava jako taková, Latibody, Šatka, Moraes, Kaci, Gavriel v bráně, no a tradiční pětka vzadu proti nám, Muset a Brewster, budou nebezpeční, musíme na ně dávat pozor, Kaci, Gavriel tady tentokrát v bráně, no a vydržte palce, pojďme na to. Dvojitá motivace na dnešní utkání. Jednak je Sheffield kousek pod námi, jednak potřebujeme po ztrátě opět bodovat a samozřejmě také nás vyřadili z Carabao Cupu, takže bychom chtěli jim to trošičku vrátit. A obrat je o cenné bodíky. Diváci budou doufat, že se nám to podaří. Večerní utkání pod umělým osvětlením. Oba celky připravené. Tentokrát ta světlá sada Lis Muset, 2 góly v předchozím zápase, fajn. To nezní dobře. To nezní vůbec dobře a tady ho máme. Dneska bude mít nulu. Dneska bude mít nulu. Myslím, ne nulu jako týmově obdržených gólů, ale nulu na kontě střeleckém. Fontas dobře zapracoval, vybojoval míč. A tady zvíře, které může vyrazit kupředu. Má tady Mariho. Tam je díra za obranou a Chukwu tam může vyrazit. Ještě to tam pošle. Fontas tam dobíhal. Tady teďka ale nebudeme mít nikoho a Zajc na Museta. Brewster také rychlík a také nám to bude chtít předvést a už tam ve čtyřech se řítí vpřed. Sheffield bude chtít dát ofenzivně. Tady dobře, dobře to kluci vyřešili.
Ještě ale pozor, Čuku se tady trošku dostal do neznámých míst, prostě na to, kde se většinou pohybuje, ale zvládne to a teď už se může vrátit. Zkusí takový riskantní pas mezi hráče. Teďka tam máme dost borců. Martinez, patička do běhu na Valora. Tak to byla krásná šance, velká šance, ale bohužel skvělý zákrok golmana Simon. Oh, škoda. Tak tady to zavánilo parádičkou. Škoda, že ta finální přihrávka už nevyšla potom. No, budeme si dávat velký pozor na defenzívu, protože budeme, myslím, v útoku na tom dobře, ale v té obraně to bude skřípat. A to byl trošku risk s tím skluzem a střela z dálky, první pokus. Naštěstí od Museta nedopadl dobře. Raději co nejdál. Martinez úspěšný, ale odráží se to nepříjemně. Teďka Zajc o tom vůbec nevěděl, ale bohužel ani nikdo z našich. Pojďme Brustra zkosit, což se nepodařilo, ale dobře, ty vole. Skvěle, Chaci Gavriel. Tak teď jsme měli i smůlu, dobře tam byl vybojovaný míč, ale soupeř mohl potom pokračovat. A tady technická střela, se kterou si poradil Chaci Gavriel. Tam máme dost hráčů, ale soupeř také, šlo to od O'Connella, takže Chaci Gavriel může poslat míč do akce. Latibody je to bude mít těžké a dostal pořádně naloženo, máme tu výhodu, pokusíme se dostat Čukvu a dopředu. Ten dobře zabojoval, Fontas tam bude připraven a Chaplin a Moses Simon. Simon to dokázal. A Chaplin ho málem wrestlerským způsobem knockoutoval k zemi. Tam se Čukvu nebo kdo, ne, Martinez pohyboval v offsidovém postavení, ale byl mimo hru, takže nějak to nezabránilo této akci a této trefě. Moses Simon. Druhý gol v 7 zápasech, pomaličku, polehoučku se do toho dostává. Tentokrát hraje zprava. A Birch přenáší, Osborne zkusí projít, ale uteklo mu to a zkusíme najít Martinez, ten je silově na tom dobře, ale nedokázal se tam úplně probít. Mari a Zajc. Nikoli Zajcev. Dobře Latibodie. Pěkně ho nabral. Zkusím na Fontase. Stihneme to. Martinez a Valor. Ajajajajaj. A tohle bude offside. Podobná situace jako předtím, ta Valorová akce, ale tentokrát místo střely z první jsem se pokusil si to přetáhnout na levačku, ale bohužel to zpracování nebylo úplně ideální. Trvalo to příliš dlouho a už to potom nebylo moc nebezpečné. Ale nejsme na tom vůbec špatně. A tady ostrý zákrok a tady vidíme, co rozhodčí vytasí, jestli něco vytasí, volá si toho hráče k sobě. A je to žlutá karta pro Jacka O'Connella. A po dlouhé době přímák pro nás. Z relativně slibné pozice dostal tam Martinez pěkně. No a Fontas se k tomu staví, tak jo chlape, máš na to. Brzo. Vole. Škoda, že jsem nezmáčkl ten timed finishing o tisícinku vteřinu později, už by to bylo asi v zeleném. Mířilo by to přesněji. A asi by to možná skončilo v bráně. Tak to pouze břevno. A Mario pokus najít Fontase výtečně. Čukvu neprojde. Ale Chaplin ještě bojuje. A Mari může z dálky vyslat projektil na bránu, tak velká převáha zatím teďka v posledních minutách. Musíme ale myslet na ta zadní vrátka trošku. Martinez. Fontas.
Je to tam. 2-0. Tak to se mi zdálo, že letí mimo, nebo že to bylo jakoby vyraženo mimo. Ale skončilo to v síti. Dobře tam naskočil a zpracoval si to, takže mohl ještě zakončit a měl to těžké jako prase. A tady vidíte ten odraz a z toho bočního úhlu mi připadalo, že jo, ten golman to vyrazil a že to poletí někde mimo. Ale skončilo to v bráně, takže 2-0, myslím si, že tentokrát zaslouženě jsme ve vedení. Tahle agresivní ofenzivní formace je velice náročná na fyzičku hráčů, i když už jsem trošku snížil ten pressing oproti tomu, jak jsem to mýval nastaveno dříve. A teď pozor, Bogl a Mari, 5 minut do konce poločasu, Čukwu zkusí přetáhnout na druhou stranu pěkně, Simon a hromada hráčů nám tam vyráží na levém křídle, Fontas opět skvěle zpracoval, ještě tam je Chaplin a ty vole, přihrávka šla úplně jinam, než kam jsem mířil, nevadí. Takhle to určitě nemělo být. A tady pozor. Co se děje? To byl masakr. To byl masakr. 2 minutky se nastavují, takže ještě máme čas. Pojďme. Pojďme tam dát třetí. Connor. Shit. To nebyla dobrá přihrávka. Co si budem povídat, a tohle rozhodčí utne, je to tak? Au. Ale vedeme 2-0. Vedeme 2-0. A zatím jsme blíže té pomstě. Ale jsme muset bez gólu 2 střely, ale mimo branku. Druhý poločas. Tady v Kládek a Kolda aréně právě odstartoval. Tohle Čukwovi nevyšlo, ale na podruhé přece jenom ano. Valor a Martinez, který se zapojuje do té kombinace pěkně. Mari. Pěkně teď držíme ten míč. Chaplin zkusí ve správný moment najít Simona, ten má rychlé nohy. A skvěle Egan. Hodně akrobaticky. Tam zasahují hráči soupeře v tomhle utkání a další žlutá karta. A muset. Trošku zbytečný faul. Ale buďme rádi. A znovu Simon. A chtěl jsem prudce to poslat takovým stříleným centrem, ale dobře to opět zblokovali. Asi jsem čekal příliš dlouho. Mari, Martinez a Taxík. Pozor. To. Tak Simon se zapojil také do obrany. Šatka. Oba tam šli do toho míče, dost ostře. 100% šance. To už jsem viděl v bráně, ale Hatzi Gabriel lapil tuhle Osbornovu střelu. Výtečně. A je tady střídání. Norwood za Koulibalyho. Rohový kop. My si ještě počkáme s tím střídáním chviličku. Tam byli takový trošku menší hráči. Tyba, teď se nedokážeme vymanit z toho sevření. Hatzi Gabriel byl přece jenom trošku lépe natočen na ten odkop. A dobrý. To byla pěkná myšlenka na Simona, ale chtělo by to průčit tu přihrávku. No a my se teď nedokážeme vůbec nějak dostat do hry. To je neskutečné, co Hatzi Gabriel chytá v tomhle zápase. A celkově naši oba golmani chytají dobře v této sezóně, ale jako už pár gólů jsme mohli lovit ze sítě. Pojďme střídat. Čerstvé síly. Irving, Marshall, Mašek. Mašek půjde doprava, Simon nahradí Čukwua na levé straně, takže se prohodí. Fyzicky byl na tom dobře, takže jsme ho nechali ve hře.
No a tady... Trošku problémová situace, ale dobře. Nakonec zvládnu to. Stále Simon. Dobře proniká klička. A nakonec ho prostě ten hráč zkosil. Nepovedlo se mu to jednou, nepovedlo se mu to po druhé. Třetí žlutá karta, myslím, už v zápase. Pro hráče Sheffieldu, kteří mají problémy s našimi borci. Simon dostal nařezáno. Teď tam může poslat nějaký nebezpečný míč do šestnáctky. Tam se o to ale postarala obrana. A pozor teď. Tyvo, tam nikdo není, jo. Marshall se tam stáhl, aby pomohl obrancům. A už se tam vrací zvíře. Teď pozor. Pokrýme si je dobře. Povedlo se je zbrzdit. Ty vole. Když už si myslíte, že to je vaše, tak to není vaše. Hacigavr. Nabral na vidle toho borce. Ale okamžitě zase ztrácíme balón. Dobře to myslel teďka Latibodie. Výhoda pro soupeře. Hra se teďka začala úplně nějak divně sekat a zpomalovat. Úplně strašně pomalu to reaguje na to, co mačkám. To se mi kdysi stávalo a potom dlouho byl klid. Ale od jednoho z těch posledních pečů se mi to stává znovu a nevím, čím to je. Tady perfektní akcičky a... Neskutečné zaváhání toho hráče, který si řekl, že nechce dát gol. Nevím, co ho zmátlo. Ale nešel po tom míči, jak by měl. Mašek tady dobře. Ještě Valor, ještě Čeplin. Taky Foderingem se blízkl teďka pěkným zákrokem. To byla solidní střela Čeplina. A ještě střídání, 10 minut před koncem, 2-0 stále vedeme, Joao za Museta, takže 0. Jak jsem říkal, Muset gól nedá v tomto utkání a my pojďme přivolat taxíka. No ne, prostě, nešlo se přepnout na Čeplina. Trošku nepochopení. Dívat, kolik tam mají těch hráčů. No. Nestihl jsem. Čekal jsem, nebylo kam a pak bylo pozdě. Teďka už to hodně otvírají. 3-2. Chaci Gavriel tam může poležet na zemi, ale to my nechceme úplně. Pojďme, běž. No jako ten druhý poločas z naší strany není úplně dobrý teda. Když nepočítám Chaci Gavriela. Tak pojďme. O vteřinku později jsem to chtěl seknout. Už bylo pozdě a tady... Pět skvěle brání Sheffield. My buďme rádi, že se blíží utkání ke svému konci. Tohle už bychom měli zvládnout. Dva góly teď dostat by byla prasárna, ale my jsme všeho schopní. Dobře Šatka, ještě Valor, Mašek stihne. Ty vole, tam je hráč, vůbec jsem ho neviděl, nevím proč. Cože? No dobře. A Sheffield ještě zdržuje pěkně takticky. Baldock za Bogla. To je skvělý strategický tah toho trenéra. A tohle už... Je to naše. Obrovský tlak Sheffieldu v podstatě celý druhý poločas, ale gól nedokázali dát. A jedním z důvodů byli skvěle chytající Chaci Gavriel. My jsme to odmakali, odbránili celkem slušně. Dva góly, jeden z nich zásluhou Fountase, paráda. Sheffield dokonce nakonec více střel na bránu než my, ale lepší držení míče a hodnocení. Jsem zvědav, no, pár hráčů velice dobré, Simon, Fountas, Chaplin, Latibodie, ale jinak nic moc a Chaci Gavriel, hráč utkání, trofej pro hráče utkání 8,7. To jsem rád, že se ve FIFA změnilo, to určitě změnili 100%. V minulých FIFách prostě golman mohl vychytat nulu, mohl vychytat x gólovek, prostě pochytat toho, co šlo.
a jako stěží měl sedmičku nebo tak něco. Tady teďka ve FIFA 22 pozoruju, že celkem často, když opravdu golman chytá fakt dobře, tak jako tu známku po zásluze dostane, takže paráda. No a tady pohled na tabulku, 14 zápasů, už se to zase zcvaklo dohromady, takže my se blížíme. 5 bodů na Brentford, 2 body na Brighton, West Bromwich, za námi potom Nottingham Forest a Cardiff City. 6. místo, které je klíčové, samozřejmě v Championship, protože 6. místo vám ještě zaručuje playoff a boje o postup do Premier League, takže důležitých 6 míst jednoznačně musíte vybojovat za každou cenu. No a tady zbytek týmu stále bez výhry, Plymouth Argyle, to nevím, jestli se z toho ještě dokážou vyhrabat do konce sezóny. Času ještě mají dost, stačí třeba jedna výhra, nakopne to psychicky, dostanou se spod deky, jak kdo ví. Uvidíme, uvidíme. Pro dnešek je to vše, dámy a pánové, já vám děkuji mnohokrát za pozornost, pokud se vám video líbilo, hoďte mu prosím like, moc díky každému, no a obrovské poděkování pro členy kanálu. Neskutečné od vás, borci, díky za podporu, já se loučím, mějte se krásně a příště naviděnou. Naslyšenou.